Rybičky. Milé ryby, toto je prognóza na období od 26.10. do 9.11. V tomto období prožijeme úplně jak ve znamení býka a ten proběhne 8.11. Je to pro vás úplněk, ve kterém si uvědomíte, jak důležité je mít střechu nad hlavou, jak důležitá je ve vašem životě stabilita. Milé ryby, život je o tom, že jednou jsme dole, jednou jsme nahoře. Tak se to děje, život se tak mění. A vždycky, když jsme dole, tak je důležité, že se snažíme co nejrychleji dostat nahoru. Milé ryby, vy jste teďka ve fázi, ve které jste se nějakým způsobem změnili a vyřešila se vám situace nebo vyřešilo se vám více situací. Ale přesto nejste spokojené tak, jak byste si přáli, protože vy přemýšlíte. Vy chcete něco jiného. Vy jste spokojené v tom, co se vám povedlo, na jedné straně, ale cítíte, že je potřeba se posunout někam dál. Ale kam hledáte, rozhlížíte se, píšete, čtete, seznamujete se a přitom kolem vás se děje taková velká spousta změn, která se týká právě lidí kolem vás. To, co se ve vás teďka děje, že vy přemýšlíte, jakým způsobem se ve svém životě posunout dál, je správně. Protože člověk by neměl zůstávat v situacích, na které je zvyklý a myslet si, teď se mi daří, nebudu dělat vůbec nic. Naopak, neustále je potřeba se ve svém životě posunovat. A tak vám řeknu, milé rybičky, tajemství, proč se třeba některým z vás úplně tak nedaří se prosadit, protože vy se prostě nedostatečně propagujete. Nejste náhodou skromné, dáváte na odiv světu, co děláte, reklamujete, přednášíte, prezentujete se, říkáte to všem, anebo se necháte unášet proudem a říkáte si ty bláho, co mám dělat, mně se to nechce rozjet, nebo já na to nedosáhnu. Milé rybičky, tady je vždycky důležité, abyste věděli, že je potřeba mít řádné sebevědomí. Jste v období, ve kterém se máte propagovat, jste v období, ve kterém se máte prosazovat a jste v období, ve kterém se ve vašem životě objevilo několik učitelů. Nevíte, který to je, ale rozhledněte se. Je to někdo, kdo vás zaujal. Navíc je potřeba také se soustředit na vaši rodinu, na vaše rodinné vztahy. Budete zřejmě řešit auto a protože už je takové pochmurné počasí, tak se podívejte, jestli máte s autem všechno v pořádku. Čeká vás nějaká zpráva, přijde vám nějaký dopis, nezapomeňte, že je potřeba všechno řešit, nic nenechávejte jenom tak, na úřadech řešte všechno okamžitě. Jste v takovém období, ve kterém se může stát, něco řeknete, nebo takto. Vy klidně něco jako říkejte, ale rybičky, vy jste velmi intuitivní a máte velmi intenzivní napojení. A právě teď vám chodí výborné nápady. A že vám někdo říká, že něco nejde, no tak nejde to proto, že ten člověk buď nechce, aby vám to šlo, anebo sám sobě si nevěří. Vy si věřte, protože vám jde důležité období do života a vás čeká velký posun a velký postup. Tak se připravte a už dělejte plány. A já se s vámi těším u další prognózy. Dnes se s vámi loučím z Ostravy. A kdybyste se se mnou chtěli setkat, tak se mnou můžete setkat na trase Praha-Ostrava. A nebo se můžete občas podívat na můj Facebook, kde ukazuju, co se děje na astrologickém nebi. Takže mějte se krásně, ať se vám daří a těším se u další prognózy. Naslyšenou.